Takže kdo neumí vystřihnout fotky, tak já vám to naučím. Takže jdeme na internet, půjdeme na pizap.com. Jak to napíšete, tak se vám objeví tady start. Dáte toto. Dáte pak, jak jsou tady obrázky, tak to je background. To dáte. A tady je každý hlad, jaký chcete. A já si právě vybírám tady ten. Dáte add cutout. Vyberete fotku. Já třeba si dám NG. Jestli to přetáhnete, tak vůbec nevadí, protože to dá se i opravit. Tak, teď menší. A jestli si to nebudete chtít opravit, je to na vás. Já si to třeba opravím, ale přesně to nebudu mít. Tak dáte finish a je tady NG. A jestli budete chtít udělat více, tak zase. A třeba tady tu. A NG zase dáte do zeleného celou. Tak vidíte, že už jsem přetáhla, že si to opravím. Jen co tady ještě dodělám menší. Tak, dáte rase, to je guma. Vyberte si, jakou chcete, já třeba tuto. Jakož jsem to přetáhla, tak to bude asi těžko, protože mi to vždycky ujede ta guma. Tak, dáte finish, když je hotová celá. A je tu zase. A pořád tam dokola zase. Tak, vyberete fotku. Třeba já teď dám někoho jiného. Třeba tuto fotku a dám třeba Wendy. Zase velkou dám. No, ne, NG, protože si to můžu udělat i jako des. Takže DNG tady. Na rychlovku. I když des to ani nemusím použít, protože ani nemám blok. Já mám o všech blokách blok. Já jsem to přetáhla, ale to nevadí, si to opravím. Tak ještě tady. Ještě tady opravit, zakryš. Tak, dáte finish a je to zase. Chápete? A třeba dáte text. Můžete dát
jaký chce ten nápis. Já třeba si dám tady ten, napíšu NG. Mám to tady a třeba tady je zase to, můžu si vybrat třeba tady to a třeba tady to. No a mám tu všechno možný, tak zkusím tady to by se to asi možná nehodilo, to ne, ale toto by se už možná hodí. No prostě je to na vás. Tak jo, ahoj.